Tak to tady dneska vedu. Korneťáka, dneska jdu jezdit kornetu. Nebo jezdit, já nevím, jestli jezdit nebo ze země, ale dneska jdu po dlouhé době. Upisak. Tady to chválu. Jenom tady si můžete stopnout video a přečíst si ten text, co jsem tam napsala. Je to docela užitečný a velice doporučuji. Takže u tohoto tématu jsem se rozhodla, že vám to budu říkat, ne, že vám to tam budu vypisovat, protože je to věc, se kterou má hodně lidí velký problém. My teda ne, protože moje trenérka mě to naučila jakože na výbornou, fakt skvělý, moc děkuju. A mám pomůcku, že vlastně vy couvnete dozadu, přehodíte si bičík nebo prostě, když nemáte bičík, tak ten konec lonže. A jak se na vás koň obrátí a uvidíte jeho druhý jakoby oko, tak ukážete ten bičík nebo lonž v té druhé ruce a vlastně to změníte ten směr jakoby na druhou ruku. Jo? Zní to velice jednoduše, ale není úplně to jednoduchý. Jo? Takže tady se na to koukněte a já myslím, že tady to vypadá velice slušně a myslím, že se vám to docela i hezky popsala k tomu, takže se koukněte. Pustíme zvířetem do vody. Doslova do vody. Neboj. Jsi paša. Ne. Jsi paša. Musím na boty, víš? Musím na boty? Pojď. Paša, pojď na. Já jsem viděl. Ne. Pojď. Paša, ty jsi hodná. Ano, ty já
Tak pojď. Paša, ano, ty jsi hodná. Dobře, jdeme. Tak pojď. Jsi hodná, Paša? Ano, jsi hodná. Okay. Lidičkové, já jsem schladěná víc než ten kůň. No nic, vypínám a jdu. Kornete? Kornete? Dneska dost na pohodičku. Měla jsem se asi namazat ksicht. Nevadí. Každopádně možná vyběhu. Jinak, takže mám vlastně vlogy, protože mě to prostě baví. Jo. Nevím proč. Nedokážu, bodla. Nedokážu vám to vysvětlit, jinak jdu v pantoflích momentálně, takže a to asi je vidět, že tomu konec je dost ve hře. Protože s Luzakem bych se nikdy asi nevydala na ohlávce natáčet a v pantoflích. Je. Kamo. Ale nešlapejme na tu pantoflu, prosím. Děkuji. To jsi hodný zvěře. To je nitkovata. Jo. Asi nějak tak. Já jsem ještě tady v sedmě chtěla ukázat, kde máme věcičky. Takže tady je naše Luzak. Skřínka. A já love it. Tady už mám všechny věcičky. Tam tady. Tady máme zatím jenom tohle. Vodičky a tak. Takže tohle je konec tohoto vlogu, doufám, že se vám líbil, omlouvám se, že byl točený takhle na výšku, ale byl tam prostě se mnou děda a ten prostě natáčí jakože na šířku, jinak bych vám to samozřejmě dala na šířku, jo, ale přišlo mi docela dobrý udělat nějaký takovýhle vlog o nějaký práci ze země a tak, takže doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se zase příště u nějakého jiného videa. Tak čauky. A kdybyste se ptali, nebo by vás to zajímalo, tak Luzaka teďka nebudu mít asi i na příští trénink, protože má něco s kopítkem, vlastně vyndavali jsme mu, nevím, kde to bylo, asi v neděli, hřebíček z nohy, protože mu prostě se vyndal, kovářka dala nějak menší, nebo co, já nevím přesně, jak to bylo. A ve čtvrtek mu přijede kovář, takže kvůli tomu to je jenom taková kosovka, kdyby to někoho zajímalo, takže teď už fakt čauky.